krásné dobré ráno. Dneska je neděle 6. srpna. Je úplně brutální, brutální zima. V noci byla kosa, já jsem fakt byl překvapený, jaká byla zima. Já jsem na sebe navlíkl krom podvlíkačega, termoprádla, tak taky mikinu a péřovku. A pak už mi bylo jakože dobře, ale jenom tak v termoprádlu byla kosa jako kráva, no. Plný masakr. Od včerejšího odpoledne, vlastně když jsem vkročil do divočiny Lost Creek, tak se krajina úplně okamžitě změnila. Z takové té vyprahlé pouštní oblasti Colorada jsem se rázem ocitl prostě v úplně nádherných horách, takže pak jsem z toho úplně nadšený a tady je to hrozně krásný. Nemusela by být ale taková hrozná zima. Trailu pase los. Nejsem si jistý, jestli je to los. Americký je to mius. Tyjo, jdem na to. Jo, tamhle je. To je obrovský. Pojď tam. Děcka, to je tak strašně obrovský zvíře, že to není ani možný, tyjo, kež by to na té kameře šlo vidět. Hej, tyjo, mazec, hrozně jsem ho chtěl vidět, takže paráda. Musím se přiznat, že jsem se trošku bál jako kolem něho projít, protože já když jsem se koukal, jaký zvířata lze potkat na Colorado Trailu, a když jsem se pak díval na YouTube, tak zrovna tady u tohoto by to našlo videa, kde tak jako různě utečí na auta, na medvědy, na lidi. Takže byl jsem trošku připosraný, musím říct, fakt že jo. Já mám dneska v plánu ujít nějakých 19 mil, zhruba tolik co včera, a co nejvíce přiblížit průsmyku Kenusha, který je považován za takovou už mini bránu do vysokých hor, takže už se moc těším. Jinak dneska mi opravdu přeje počasí, protože pod mrakem je pořád docela chladno. Zase jsem si musel vzít bundu, ale teda o to líp se hajkuje, takže naprostá spokojenost. Tady ty březový nebo osikový lesy vždycky mi připomenou mrazíka, protože tam Ivan taky lítal, tyjo, s medvědí hlavou. Já vždycky jenom tady čekám, jestli se tady na mě něco nevyřítí. Přestávečka. Všude roztahaný moje věci. A já tady zeblím na zemi. A jsem úplně zdechlý. Chci dělat oběd, protože mi je tak dobře, že nemusím stát. Že možná dneska budu zase o hladu. Ne, dělám si srandu. Nebudu o hladu, protože minule to vůbec nedopadlo dobře, takže se jdu napít a jdu si udělat ten oběd. Opět tortilka na studeno. Mňam. A tamhle do těch hor já směřuju. Tak, já se hlásím ze stanu po dnešních usmolených 16 mílích, které jsem uhajkoval. Já jsem si po obědové pauze uvědomil, že mi vlastně časově nevychází příchod do dalšího města, čímž je Breckenridge.
Takže jsem se snažil ještě dneska uhajkovat asi 10 mílí do Kenusha Pass. A nakonec jsem si to teda rozmyslel, protože jsem si uvědomil, že vlastně tohle je můj čtvrtý den na trailu a není absolutně kam spěchat. Jeden z důvodů taky je ten, že moje levá noha je prostě plná pochýřů a já fakt už nevím, co s tím mám dělat. Jako furt jsou větší a větší, ať to zafačuju nebo ne. Takže je to docela bída. Každopádně, jak jsem říkal, dneska jsem ohajkoval 16 km a jsem tady nad vodou na naprosto úžasném místě s krásným výhledem. Jenom teda po tom, co jsem si postavil stan, začalo docela foukat, tak já jenom doufám, že nepřijde nějaká ještě bouřka, neodnese mě to i se stanem. Každopádně já se teď půjdu uvařit ještě večeři, uvařit v uvozovkách stále, samozřejmě nemám hořák. Musím uklidit tady ten hrozný bordel, protože tady jsou prostě všude věci. Já tady sedím na takovým malým plácku a všude kolem mě prostě bordel. No až to uklidím a najím se, tak půjdu spát a zítra doženu to, co jsem dneska neuhajkoval. Tak zatím čau. Tak ještě malý update. Je 8:30 a já mám pocit, že se tady na mě žene konec světa. Tady z téhle strany. Hrozně se tam blejská. Tak uvidíme, no. Snad neodletíme se stanem.